Ahoj, tady Marta z Ohája, já vás vítám na našem YouTube kanálu Angličtina z Ameriky. No a dnes v tomto videu si probereme opět výslovnost, takže vítejte v Claytonově jazykové posilovně. A já vím, že studenti se většinou opravdu obávají hodin výslovnosti, protože naučit se takovou gramatiku je mnohem jednodušší, než se naučit správnou výslovnost. A cesta ke správné výslovnosti většinou vede skrz velmi nepříjemné a trapné situace. No ale nebojte se, my se těm situacím teď zasmějeme spolu. V tomto videu si spolu probereme ty nejčastější chyby, ty nejčastější výslovnostní chyby, kterých se český student dopouští. No a kterých jsem se dopouštila i já, a to dokonce i celé roky. Protože člověk, nebo alespoň já, se nejprve soustředí spíš na ta slovíčka a gramatiku, no a tu výslovnost vezme na milost až mnohem později. No a potom dochází k velmi nepříjemným situacím, kdy člověk, tedy já, zaměňuje význam slovíček kvůli špatné výslovnosti během konverzace, takže lidé mi potom neporozuměli. No a já jsem se tedy rozhodla udělat toto video, aby vy jste se mohli poučit z mých chyb. Tak se do toho pustíme. Podívejme se teď na první problém, a to na záměnu otevřeného E a typicky českého E. Na obrazovce uvidíte dvě slova, která Češi kvůli špatné výslovnosti často zaměňují. Jedná se o plat a celer. Clayton vám teď přečte jejich správnou výslovnost, tak poslouchejte. Salary, celery, salary, celery. Tady si opravdu dávejte dobrý pozor, abyste u slova salary nevyslovili první samohlásku jako české E. Musí se opravdu jednat o E, tedy o jakousi kombinaci Ačka a Ečka. Jestli vám výslovnost této hlásky není úplně jasná, tak se mrkněte na video, které jsme o ní vytvořili. Můžete ho najít na našem YouTube kanálu a uvidíte, že ten rozdíl mezi tímto otevřeným E a tím typickým českým E hned uslyšíte. Tak zkusme si ještě jinou kombinaci. Jedná se o slovíčko táta a potom ještě i o přídavné jméno mrtvý. Dad, dead, dad, dead. Opět si všimněte, že u slovíčka dad, tedy táta, se jedná o to otevřené E, zatímco u slovíčka dead, neboli mrtvý, se jedná o to typické české E. Vrhněme se teď na problém číslo 2. Na obrazovce můžete vidět dvě relativně podobná slovíčka. A my vám dáme několik vteřin na to, abyste si je nejprve zkusili vyslovit sami. Tato slovíčka znamenají bazén a táhnout nebo zatáhnout. No a teď si poslechněte Claytona, jak je vysloví on. Pool. Pull, pull, pull. Tak, jak sami slyšíte, tak zatímco bazén se vysloví s dlouhým U, pull, tak sloveso zatáhnout se vyslovuje, jako byste spíše chtěli říct něco mezi O a U, to pull. Tak zkusme si to ještě jednou, ale na jiné dvojici. Fool, fall, fool, fall. Podívejme se teď na problém číslo 3. Zde se jedná o jeden z těch největších problémů, se kterým čeští studenti opravdu bojují. A to je zákeřná hláska TH. Pro český jazyk totiž není vůbec jednoduché tuto hlásku vyslovit. Pokud s ním bojujete tak jako většina z nás, tak se mrkněte na naše videa, která správnou výslovnost této hlásky vysvětlují.
Odkazy na tato videa můžete najít dole pod videem v popisku. No a teď si tu hlásku spolu naposlouchejme. Na obrazovce uvidíte dvě slovíčka. To první slovíčko bude obsahovat právě tu hlásku TH, zatímco to druhé ho obsahovat nebude. Jedná se totiž o kombinaci slov, která my Češi hodně často zaměňujeme naší špatnou výslovností. Tak nastražte uši a poslechněte si správnou výslovnost od Claytona. They, day. They, day. Clothing, closing. Clothing, closing. Leather, letter. Leather, letter. A tady tedy jasně vidíte, že pokud my tu hlásku TH zaměníme za D anebo S, tak tím změníme význam toho slovíčka a lidé nám pak neporozumí. Proto je tak strašně moc důležité si tu správnou výslovnost této hlásky osvojit. A teď se dostáváme k problému číslo 4. Tady se mrkneme na rozdíl mezi jednoduchým V a dvojitým V. A já bych řekla, že co se týče výslovnosti, tak tyto dvě hlásky jsou ty nejjednodušší, o kterých my se v tomto videu pobavíme. Tak si teď poslechněte ten rozdíl ve výslovnosti mezi tedy tím jednoduchým V a tím dvojitým V. Wine, vine. Wine, vine. Jak slyšíte, tak ten rozdíl ve výslovnosti je opravdu velký. Zatímco hláska V se vyslovuje jako typické české V, jako například ve slově výslovnost, zatímco to dvojité V vyslovíme tak, že vyšpulíme rty, jako bychom chtěli například někoho políbit, anebo říct U, hlásku U, ale místo toho potom řekneme V. Takže si to teď ještě jednou vyzkoušejme. Wet, vet. Wet, vet. Problém číslo 5 je velmi zajímavý. A já bych řekla, že obzvláště my Češi s ním máme opravdu velké problémy, protože znělé hlásky, jako například d, pokud se nachází na konci slova, tak my Češi je vyslovujeme jako t. Ale v angličtině se to tak nedělá. V angličtině je opravdu moc důležité, abychom na konci slov vyslovovali tu hlásku, která tam opravdu je. Na obrazovce teď uvidíte dvě slovíčka. Zkuste si je nejprve vyslovit sami a opravdu se soustřeďte na tu koncovou hlásku. Clayton vám potom ukáže, jak se mají správně vyslovit. Weed, wheat. Weed, wheat. Tady je opravdu moc vidět, jak hrozně důležité je rozlišovat mezi d a t na konci slova. Protože pak se může velmi jednoduše stát, že vy chcete mluvit o chlebu, o pšeničném chlebu, no ale místo toho řeknete, že zrovna jíte marihuanový chleba. Tak se teď podívejme spolu ještě na další dvojici. Had, hat. Had, hat. A teď jsme se dostali k té poslední dvojici, která je velmi podobná té předcházející. U ní je opět velmi vidět, jak moc důležité je vyslovovat tu poslední hlásku ve slově správně. Na obrazovce opět uvidíte dvě slovíčka a Clayton vám pomůže se správnou výslovností. Bug, buck. Bug, buck. Tak jak jste si vedli? Máte pocit, že tyto chyby ve výslovnosti občas děláte?
Můžu vám říct, že nejlepší cestou, jak se těchto chyb zbavit a jak začít používat tu správnou výslovnost, je trénovat. Avšak tato cesta většinou není krátká. Ona opravdu trvá, než se člověk osvojí tu správnou výslovnost. Může se jednat dokonce i o týdny a v případě těch těžších hlásek, jako je například hláska TH, to může trvat třeba i měsíce. Já bych tedy doporučila, abyste si pravidelně pouštili naše videa, která přináší slovní zásobu, a opravdu se soustředili na každé slovíčko a vědomně se vyhýbali chybám, o kterých jsme teď mluvili. Sice to bude trvat nějakou dobu, ale věřte mi, vy se k té správné výslovnosti opravdu můžete dopracovat. Pokud jsem to zvládla já, tak to opravdu zvládne každý. Pokud máte zájem o naše videa, tak se prosím přihlaste k odběru našeho YouTube kanálu. My doufáme, že vám toto video pomohlo a my se uvidíme, nebo spíš uslyšíme příště.